Dik. Dělo? Já měl dělo. Ty vás jsem to měl natočit. Píči. Ok, je nás, ne? Uzerám. Hej, teď mi vás povíš. Já bych, aby to nakonec ztratil ty polby. Jak bych to mohl dodělat tu hloušku? Ty kámo, ty kámo, tohle už si musel natočit, ne? Tohle jsem natočil. Kámo, spíš ho mlátí ten, co si nechtěl tu roušku vzít. Já bych chtěl vidět tu prachovou, to nerozbilo se, když to hodil na zem. Ale rozbilo se to tehdy, kdy